Pamatujete si z léta pana krále, toho s tou korunou? Jo. Tak ten tady není. Ježibaba. Klement. Klement. Ale celým jménem. Emile, co tady děláš? Co tady dělá? Tohle už jsi měl mít dávno hotový. Pane ptáče! Ano? To už dělím přece dávno hotový. Tak to postav a běž. Ježišmarja, když jsem říkal nabarvit tak, aby se tady pohádkový bytosti cítili jako doma. Kdo to udělal tohle z toho? No, to jsem udělala já. No, že to je hezký. Červená, červená, ladí to. Že jo, děti? Ne. Jako ty ne. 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 Podle mě to jako kdyby ho zralé. Že jo? Jo. Máš u sebe nějakou zbraň, kůž, halapatnu? Tak mě nezbývá, než ty vyzvat na soubor. Ať je to spravedlivější. Hodně štěstí. Děti, že si šeptali? Jakej panku? Šeptali si, šeptali. Anička říká jo a Anice já vždycky věřím. Co? Ano,
Všichni s ranou? Dál běžte dál. Všichni v sále k zemi! To konec je být? To vypadá, že konec. Jeden domů.